Na téměř 2 hodiny se protáhlo setkání na Sokolovské radnici s perzekvovanými vojáky. Čtveřici plukovníky ve výslužbě Petra Drahovzala, Josefa Pulíka, Vladislava Vršníka a kapitána ve výslužbě Jana Zmrzlého přijali zástupci vedení města Renata Oulehlová a Karel Jakubec. Ti v úvodu vyjádřili obdiv a vzdali čest za jejich pevný postoj během srpnových událostí roku 1968. Všichni jmenovaní byli přímými účastníky událostí před 50 lety. Josef Pulík vzpomněl na své působení v sokolovských kasárnách. Ve 3 hodiny ráno dorazily tanky před kasárna spolu s obrněným transportérem. Došly také stovky civilistů, kteří se dožadovali zbraní. Situace byla velmi napjatá. Vladislav Vršník připomněl už tehdy fungující dezinformační kampaň. Rusové měli u sebe tiskoviny, kde se psalo o výtržnících na motorkách, kteří v lokti jezdí v černém odění a s hákovými kříži. Další z účastníků setkání, Jan Zmrzlý, byl v srpnu na turné s vojenskou kapelou po ruských kasárnách v Německu a až později se dozvěděl, že v té době již tanky vyjeli na bratrskou pomoc Československu. Za své postoje byli všichni perzekvováni a zbaveni hodností, vyznamenání a řádů. Satisfakce se jim dostalo až po 20 letech v roce 1990.